K Velkým Pavlovicím neodmyslitelně patří vinobraní. Každý rok na tuto akci přijede mnoho návštěvníků z celé republiky. Letos se však vzhledem k situaci konat nemohlo. Teda, aspoň ne ve své obvyklé podobě. Celá akce se konala v trochu skromnější atmosféře a zaměřila se primárně na prastarý zvyk zarážení hory. Ale v Číle nezbývá nic jinšího, než dojít dom pro putny, škopky, kadě a vozy a vydat se do Vinohradu, sbírat tu našu zaslouženou úrodu, napresovat burčáku a při dobrém moku a zdraví se můžeme veselit až do rána. Otevřel jsem tuto horu, tímto slavnostně ji otvírám, aby vydala odměnu za těžkou práci našu. Veselo! Tady to je v tento případě cool, někde to bývá třeba cool, jsou tam pověsené hrozny nebo flašky vína a je to vlastně to, že když se to zarazí do té zemi, tak potom nesmí ustupovat do vinohradu určití lidé a vlastně hlídají ten vinohrad jakoby hotaři. Samotné zarážení je dnes spíše symbolické a samozřejmě se nejednalo o jediný program, který na návštěvníky čekal. Tradičně zarážení doprovází i scénka místních ochotníků, která reflektuje dění ve městě za poslední měsíce. Jak jsou takové ty situace, které nás teďka postihují, tak nám v Praze skrouhly dotace a musíme rozhodnout, co s tím kinem. Aby to bylo co nejlevnější, musíme šetřit, tak teď popřemýšláme trochu, aby to bylo co nejlacinější, jak to udělat. Můžete nám něco říct k těm rolím, které byly vlastně v té scénce obsaženy? To jsou role zcela smyšlené, nic se nezakládá na pravdě, co tam říkali, a pokud je tam nějaká podobnost se vám zdá, tak je čistě náhodná. K tanci a poslechu zahrála cymbálová muzika Lašár. K okoštování pak na návštěvníky čekala spousta vín od místních vinařů. Je to ve spolupráci se spolkem Víno z Velkých Pavlovic. Oni, když se do toho šlo, tak se domlouvali, kolik tady bude stánku a jak to tady bude vypadat. Vlastně je to, dá se říct, že těch 6 stánků tady tak bývá vždycky na té velkopavlovickém vinobraní, protože tady nemůže být zase těch stánků 20. Na jednu stranu, aby vydělali, na druhou stranu, aby byl zase nějaký sortiment. Takže to jsou vlastně stánky vinařů spolku Vína z Velkých Pavlovic. Co vás přimělo, abyste sem přišli na akci? Dobrý večer. Přimělo nás to, že jezdíme sem každý rok, bydlíme tady v Pavlovicích, máme tady spoustu dobrých známých, jednoho dobrého vinaře v Bořeticích a o této akci jsme se dozvěděli mezi místními lidmi a tak jsme si říkali, proč nevyužít krásné počasí a příjemnou atmosféru a pobavit se na dobré akci. Sledoval jste i tu scénku, která tady byla? Sledoval, výborný, nikdy jsem to neviděl a opravdu se mi to líbilo. Bylo to poučné. Dobře, co říkáte celkově na atmosféru tady té akce, na atmosféru města a vůbec tady toho kraje? Tak nám se tady líbí, my sem jezdím už leta, pravidelně se sem každý rok vracíme, většinou v tuhletu dobu, kdy jsou burčáky a tuhle akci jsme tady zažili poprvé, to tady zatím ještě jsme nikdy nezažili, hrozně se nám to líbí, je to prýmový, bezvadný. Táhne mě sem víno a vlastně vy jako lidi jste tady všichni jako pohodoví, v klidu, nejste takový nervózní, vsteklí, jako tady u nás v Ústí nad Labem, tam se každý rozčiluje, nebo Praha a všechno to okolí, no tady je taková pohoda prostě, no. Moc se nám tu líbilo a to zarážení hory je fakt super, super a přijedeme příště znova. Zarážení hory ve Velkých Pavlovicích tak oslovilo mnoho lidí ze všech koutů České republiky. Pobavit se přišli i místní obyvatelé, a to i přesto, že se letos jednalo o podstatně komornější akci. Vinobraní se letos ve Velkých Pavlovicích konat nemohlo. Jádro celé akce a jedinečná atmosféra však přetrvala i v této letošní komorní podobě. Hora byla zaražena, muzika hrála a vína ubývalo.
Návštěvníci se bavili jako každoročně.